Naším
Jesus, lead me, Jesus.
stáří ví, že tu písničku jsme zpívávali jako děti, i když ne na koncertě, ale při takových příležitostech volných, jako v autobuse a na soustředění. Takže bychom chtěli tuto písničku vám věnovat a zároveň bychom vám chtěli moc a moc poděkovat za pozvání. A věřím, že jsme tady nadělali ostudu, i když vaše kvalit samozřejmě dosahujeme. A moc vám děkujeme a věřím, že se zase někdy setkáme na koncertě. Yeah.
ve svých prožitcích spoustu krásných pozitivní nálady, ale že ta kvalita je srovnatelná. Myslíte? Společné souzení těchto dvou sborů. Já poprosím na podium ženský komorní sbor Jirkov.